Téměř vše, co napsal, má motivy ze starších pověstí, bájí, z lidové slovesnosti a nebo z jeho překladů ze slovanských jazyků. Byl editorem, editoval folklorní materiál, ten různě porovnával a hledal jeho původ. A právě to se stalo největší inspirací pro jeho díla. Motivy tady z toho jeho historického bádání. Tématem tohoto videa je Karel Jaromír Erben a jeho básnická sbírka Kytice. Je to jeho jediná básnická sbírka, za to ale tedy dodnes slavná. Poprvé vyšla uceleně roku 1853, je to tedy více než 170 let. Její původní název byl Kytice pověstí národních, je to tak, radši to zkontroluju, ano, je. A už tento název nám napovídá, že podkladem se staly tedy starší pověsti a lidové báje. V básních má člověk konflikt převážně sám se sebou. Se základními morálními hodnotami hluboko uvnitř v sobě. Erben promítl do básní nejhlubší lidské pocity. Důležitým motivem jsou v básních určitě vztahy. A to hlavně vztahy mezi matkama a dcerama a vztahy mezi milenci. Například ve skladbě Vodník. Dcera neposlechne matku i přes zákaz jde k rybníku. Vodník ji stáhne do vody, udělá se z ní svoji ženu, má s ní dítě. Po letech ho přemluví a jde pozdravit svoji matku. Z toho, že neuposlechla a ztratila ji před časem, se vůbec neponaučila. A i když ji vodník nařizuje, že se musí vrátit k němu a k dítěti, tak opět neuposlechne. Matka ji drží v baráčku, kde bydlí a nechce ji pustit k vodníkovi. Přichází trest. Vodník utrhne hlavičku od tělíčka jejich dítěte a nechá jej položený na prahu domu. Takže žena přichází o své dítě, dost tedy ukrutným způsobem, a přichází rovněž i o manžela, ať už tedy chtěného nebo nechtěného, a získává tedy matku. Ale za jakou cenu a bude schopna po tomto zážitku s matkou vyjít? Další vztah dcery s matkou ve skladbě Dceřina kletba. Dcera obvinuje svoji matku z toho, že byla nedůsledná, když ji vychovávala, že měla až moc volnou ruku nad ní a že to je ten důvod, proč ona teď zabila své dítě. Zbavuje se odpovědnosti a háže ji na svoji matku. Všeobecně tedy musím říct, že nám dal Erben docela dost velký kouř ve sbírce, tím myslím tedy nás ženy. Poukázal totiž na naši nerozhodnost, na netrpělivost, na naše ukvapené jednání, hysteričnost a i na nedostatečný vděk. A to tedy i nedostatečný vděk někdy za to málo, co máme. Právě ženy jsou hlavními postavami. Na okraji jsou tam muži a dále jsou tam také postavy pohádkové. Umrlec, mrtvola, polednice a nebo vodník. V jednotlivých skladbách vždycky vítězí pohádkové bytosti a nebo božská síla proti člověku. Ženy ve skladbách hřeší, rouhají se, následně samozřejmě přichází trest. Ale pozor, pokud se dostatečně modlí, dochází k dostatečnému pokání, jsou ušetřeny. Tak, například je to krásně vidět ve skladbě Poklad, kde žena narazí na skálu, uvnitř skály objeví poklad,
je tam i se svým dítětem, toho tam nechá, ať si hraje a odnáší stříbro k ním domů. Vrátí se a místo, aby už byla spokojená, tak chce víc, líbí se jí i zlato, nadá si do zástěry zlato, děťátku dá 2 mince, aby si o sebe cinkalo, ať si tam dál hraje a zase odchází k něm domů. Když se ale vrátí, na cestě už jeskyni nenajde. Zmizí i s dítětem. Když se vrátí domů, tak zlato a stříbro je proměněno v hlínu a kamení. Následný rok tato žena chodí na onu cestu a tam pláče, modlí se a chce zpět své dítě. Po roce tam přijde, je tam jeskyně a uvnitř jeskyně si hraje s mincemi její děťátko. Takže tady ta žena se dostatečně pokala, dostatečně se modlila a tedy přichází odpuštění a její děťátko navráceno. Nebo ve svatební košili. Tam se dívka modlí k obrazu Panny Marie a říká: dám svůj život za to, že mi vrátíš z vojny mého milého. Bůh, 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 na dveře a tam její milí. Ona nadšená a přes tu radost, kterou v sobě cítí, si nevšimne, že už je ale mrtvý. Přišel si pro ní, chce si ji vzít a chce ji zabít, aby byli tedy spolu, aby si to její přání splnilo. Ona mu ale uteče a jenom proto, že se dostatečně modlí, chlácholí u mrtce, druhou mrtvolu, kterou chce na pomoc její mrtvý milý, chce, aby mu otevřel vrátka, které ona zavřela na závoru, tak jenom proto, že se dostatečně modlí, tak to vydrží až do rána, přijde jitro a tím je tedy vysvobozena, zachráněna. Jediné místo, kde se rouhá muž, tak je v básni Lilie. 139 strana. V této básni jde o to, že se muž najde Lilii, ona vlastně se stane dívkou. On si ji vezme, mají spolu dítě, pak odchází na vojnu a matka má za úkol se o ní starat. Ale protože ona považuje tuto dívku za netvora, tak jí nezaleje. Úplně přesně nevím, jak by se to dalo. Není to tu přesně popsaný, myslím. Někdy se těm básně těžko rozumí. Tak a ona se vlastně vrátí a říká: o matko, matko ty hadice zlá, čím ublížila tobě žena má, otrávila jsi žití mého květ, bodejš i tobě zčernal boží svět. Takže on jí přeje vlastně smrt, rouhá se, ale je to zvláštní, že pan Erben tímto vlastně skončil tu skladbu. Je to poslední sloka. To znamená, že pro muže zde nepřichází žádný trest. Ano, vlastně to tak jako vyšumělo. Když to každá ženská, která se rouhá, tak následně nějaký trest vždycky přijde. Vlastně je tu, ještě teď mě napadá, je tu jedna báseň, Vrba, a tam možná nějaký trest trošku pro muže přichází, protože to je pár a žena přes den normálně funguje a v noci leží jako mrtvola, protože její duše je ve staré vrbě. No on se jednoho dne naštve a kutne jí, ale jak spadne vrba, jak se skácí, tak se skácí i jeho žena, zemře. No ale pak on se, teď si to vyčítá, modlí se a ona mu poradí, hlas mu poradí, že má zasadit větvičky z vrby. A že až vyroste, tak že z ní vyřeše pištělku a na to bude hrát jejich syn a ona si s ním takhle prepovídat. Takže tady možná přichází trošku trest, protože to, co on nejvíc nenáviděl na té své ženě, to, co nechtěl, aby tím byla, tak to jediné vlastně mu potom zbylo. A přišel tedy samozřejmě o ní, vychovává jejich syna sám.
Tak to je možná jedno, kde to teda došlo do nějakého závěru, ale jinak, jak říkám, pan Erben dává čout převážně nám, babám. Tak, samotný název kytice. Co si pod tím člověk představí? No, vůni, krásu, lásku, něhu. Ale ne, Erben pod tím vidí jediné. Ironizuje to a jediné, co kytice v díle symbolizují, jsou smrt. Pojmenovává ženy názvy kytic, ale tedy ženy, které už jsou buď mrtvé, anebo zemřou. Další kytice, které v díle jsou pouze ve vztahu z hroby. Příklady. Koho věnec zelený, koho v rakvi kryje? Umřela, ach umřela panenská lilie. Vykvetla, jak by zalévána rosou, uvadla, jak by podsečená kosou. Ubohá Marie. Nebo duše mrtvé matky, která se převtělila do lístku mateří doušky ve skladbě s názvem Mateří douška. Nebo ze skladby Holoubek, neplač, nenaříkej, vdovo, pěkná růže. Takže zase podtext smrti. No a stejně tomu je v díle i s bílou barvou. Bílou barvou mají nevěsty, nebo bílé šaty nosí bíly. Většinou to symbolizuje něco něžného. Ale ne. U Erbena to symbolizuje opět jediné smrt. Příklad. Bledá tvář, bílý šat mrtvého druha ze svatební košile. Ze skladby Holoubek. Teče voda teče, vlna vlnu stíhá a mezi vlnami bílý šat se míhá. Tu vyplývá noha, tam zas ruka bledá. Žena nešťastnice hrobu sobě hledá. Ve skladbě Vrba. O ty vrbo, vrbo bílá. V dceřině, i když teda samozřejmě vrba bílá je, jo, ale i tak. V dceřině kletbě. Zabila jsem holoubátko, bílé bylo jako sníh. Zabila jsem holoubátko, bílé bylo jako sníh. Akorát tedy nešlo o ptáka, bohužel, ale o dítě. Zase je to o smrti. Tak, je opravdu pozoruhodné, jakou ozvěnu dílo vyvolalo, na kolik způsobů bylo zpracováno, budu jmenovat aspoň, zhudebnění skladatelem Antonínem Dvořákem, nebo skladby zparodoval herec a režisér Jiří Suchý v divadle Semafor, a nebo skladby sfilmoval režisér a kameraman František Antonín Brabec. Takže zhůru do čtení a Mirek ještě na autora. Karel Jaromír Erben patřil mezi významné osobnosti českého národního obrození. Patřil také mezi představitele romantismu. A o co šlo v obrozeneckém romantismu? No, šlo o spojení člověka a přírody, tak jak to obsahovala lidová slovesnost. Tedy šlo o představy o tom, jak by měl svět správně fungovat. Erben byl především archivář, to je důležité, historik a sběratel českých lidových písní, pohádek, právník, samozřejmě také spisovatel a básník. Byl synem Jana a Anny Erbenových, narodil se z dvojčat, ale jeho bratr Jan v témže roce zemřel. Už od vysoké publikoval své básně v řadě českých časopisů. Studoval filozofii i právo v Praze a právě tam se seznámil s historikem Františkem Palackým. A proč ho zmiňuji? Pojilo je velké přátelství a spolupracovali spolu desítky let. Už po škole pomáhal Erben Palackému spravovat stavebský archiv a právě štrchání v archivech bylo pro Erbenovu práci to nejpodstatnější. Sbíral pořekadla, zvyky, obyčeje a to následně použil do svých děl. Dával to do nového uskupení.
Byl členem jazykové komise při Matici české, takže se podílel na formování spisovné češtiny. Zabýval se i vědeckou prací, byl literárním porotcem, přispíval do Riegerova slovníku naučného. V roku 1846 se stal sekretářem vlasteneckého, tedy dnes Národního divadla, a o rok později se stal i jeho archivářem. Byl jmenován členem Královské české společnosti nauk, dále působil v Chorvatsku jako dopisovatel, přispíval do pražských novin. Zároveň informoval tamní obyvatelstvo o revolučních událostech v Praze. Pokud jste si vybrali Erbena k maturitě revoluci 1848-49, byste si asi měli hodit do Google, nebo minimálně možná vědět, že výsledkem té revoluce bylo zrušení poddanství a zavedení obecní samosprávy. Po návratu se díky Palackému stal i archivářem hlavního města Prahy a tím byl 19 let. Tak, Erben byl také zakladatelem, jedním ze zakladatelů časopisu Právník, který funguje dodnes. To je tedy nějakých 170 let. To je úžasné. Tak, rok 1862 se dočkal několika skvělých uznání, určené za vědu a vzájemnost slovanskou. A tento rok, jak sám říkal, je pro něj nejcennější. Od roku 1864 až do své smrti pracoval ve funkci vysokého úředníka na pražském magistrátu. Tak, napsal tedy samozřejmě mraky děl, soubor národních bájí, pověstí a pohádek, překládal, psal vědecké práce. Zmíním aspoň jeho první folkloristickým dílem byly Písně národní v Čechách. Obsahovaly 350 lidových písní. A o téměř 20 let později, roku 1864, byly vydány Erbenovy prostonárodní české písně a říkadla, což bylo jejich vlastně volné rozšířené vydání. Ještě zmíním jeho vědeckou práci, kterou sepsal. To byla edice českých a moravských listinných pramenů a písemností z let 600 až 1253. A na to navázal historik Josef Emler. A ten zároveň byl po Erbenovi archivářem hlavního města Prahy. Jo. Je to tak. Dobře, tak jo, tak to bylo k Erbenovi, ke Kytici, je fantastická, přečtěte si to, anebo si to můžete pustit, je to všude na Google, mnohokrát to bylo hráno v divadlech, je to sfilmováno a je to dobrý to vidět, je to náš kulturní odkaz. Hernice. Těším se u dalšího dílu. Čau.